Dobrý den. Přípravek Energen 3D+, který jste zvyklí používat jako 3 d je výrobek, který chrání váš výnos v suchu. Má vysokou ekonomickou návratnost, protože ty nízké aplikace dokážou odvíst ohromné množství práce a nejenom se zadržením vody v rostlině. Je to i výrobek, který perfektně pracuje s dusíkem a ovlivňuje tvorbu cukru, ať už cukrový řepě nebo v révě viní a po případě v ovocných sadech. Co je důležité, je i to, že je použitelný paušálně do většiny plodin. Tady si musíme nechat tu výjimku na sladovnický ječmeny, protože si nechcete zvedat dosíkatý látky ve sladovnických ječmenech, ale jinak ta dávka 0,1 až 0,3 litry na hektar je ve široké veřejnosti používaná a 0,1 litru na hektar té poušální aplikace do plodin s větším objemem moty 0,2. A když je to už něco jako cukrová řepa anebo plodina, která má velký objem moty, tak až 3 decky na hektar třeba v Pokud si budete chtít 3 d koupit, tak tady pod videem naleznete odkaz, kde i v rámci mapky a kontaktů najdete Odkazy na naše obchodní zástupce, nebo můžete přímo kliknout na druhý odkaz, kde máte vstup na objednávku z našeho webu, což se zase voklikou dostane k našim obchodním zástupcům. Třídečko je zajímavý výrobek a ono v tom suchu pracuje velice komplexně. Na začátku umí indukovat paměťovou látku sucha v průběhu stresu zabraňuje ztrátě hmoty a akumuluje energii v rostlinách a to má za důsledek, že když vám potom zaprší, že vám ty porosty daleko rychleji se regenerujou. Víte, že, má, že děláme podrobný poradenství v terénu, ale tady pro tento případ bych vám doporučil, přednášku s Kamilem Krausem České zemědělské univerzity, kterou jsme udělali přímo o protistresových látkách, co se tam v těch rostlinách děje a jak ty procesy probíhají a proč to má význam vlastně ty protistresové aplikace používat, v jakých souvislostech s výživou a že to, že to není jedno. Že to vůbec není jedno, jestli ve finále, že nepříznivém průběhu počasí, si ty porosty ochráníte. Tak já vám přeju, aby to v tom kombajnu dopadlo dobře, aby, vám aby se to, to mělo dobře zaplacený.